Já vám to řeknu v rychlosti. Jedna z otázek byla, čeho se v životě bojíte. Mnoha věcí, ale přestal jsem se bát tmy nebo být někde sám. To vám řeknu velmi rychle, jenom jak vzniklo. COVID, co má člověk dělat? Já jsem začal obrážet hřbitovy a rozhodl jsem se takhle jeden listopadový večer, že se vydám na Vohnický hřbitov. Přijel jsem a v tu chvíli zapadlo slunce. Děkuji pěkně. A já jsem si říkal, já to zvládnu. Já přes ten Bohnický hřbitov, kde je pochováno 1400 bláznů a masových vrahů, přejdu. Já to prostě zvládnu. A přišel jsem a poprvé v životě tam byla zamčená brána, normálně na řetěz a jsem říkal, a tak budu dělat co? Já to prostě potřebuju tam mít a potřebuju přejít tam a zpátky ten hřbitov. A všiml jsem si, že vedle, kdo to tam znáte, tak je zíďka, která jako jde pomalu dolů a pak už nemá omítko a jsou tam cihly. Takže jsem po těch cihlách vyšplhal nahoru a skočil jsem do toho hřbitova. Na někoho, nekřičel. A když jsem tam byl, tak jsem měl strašně štěstí, že byla docela luna. Trochu tam svítilo, tím pádem měsíc byl odraz, takzvaně. A já jsem si řekl, já půjdu přesně naproti a dojdu zpátky. Mně se to povede, já to tady zvládnu. Šel jsem takovým tím stylem harapés. Bál jsem se strašně, ale postupem času jako si říkal, hele dobrý, jako dáváš to, Petře, sám a tma, perfektní. Prostě samozřejmě tady furt nějaká chlupatá pazoura, jsem si představil, že po mně něco hopne. A když jsem přišel zpátky, tak jsem si všiml, že zpátky je omítka a mám veliký problém se dostat jako přes tu zeď. Nicméně máte takový strach, že jako vyšplháte na tu zeď. A jak jsem si stoupnul na tu zeď, tak jsem si uvědomil, že jsem mnohem výš, než jsem si myslel a že ten skok dolů nebude jenom tak. Dámy a pánové, pan Denisova, za toho platím. A než jsem skočil dolů, tak jsem si uvědomil, že jsem blbec, protože proti Bohnickému hřbitovu je mnohem strašidelnější místo a sice hřbitov zvířátek. Tam jsou fakt strašný, já jsem tam vzal jednou mámu se podívat, já mám u nás v rodině na starosti kulturu, brácha restaurace a já jsem vzal jednou mámu tam a ta zdrhla, protože tam se procházíte a tam je přesně napsáno betinka a oni tam třeba ty lidi dali těm zvířátkům i ty fotky na takový ty starý porcelánový, víte, jak se dávali normálně na hroby a tam jdete a tam podle mě ty lidi fotili ty zvířata ve chvíli, kdy zemřeli. Že tam jdete a tam je betinka a tam je fakt je to velmi creepy. A než jsem skočil dolů, tak jsem viděl, jak je to strašidelné, protože tam svítily ty svíčky, že jo, takový ty plastový v tom. A koukal jsem na to a jsem říkal, no ty měl jsem jít tam, ale už pojedu domů. A skočil jsem do té tmy. A jak jsem dopadl, tak jsem si všiml, že jedna ta svíčka jako vyletěla tak třeba metr nad zem. Jsem říkal, tak dobrý, jsem tuhej, mě tam něco sežralo a tohle je posmrtný život. Takováhle trapárna, jo. Svíčka metr ve vzduchu. A já jsem si říkal, ne, dobrý, to je prostě nějaká halucinace jenom očí. Jdu nahoru ke svému autu. A jak jsem takhle udělal krok na tom kopci, tak ta svíčka se pohla a levitovala jako směrem ke mně. Tak to už prostě jako plno. A já jsem říkal, dobře, přece není normální. Tak jsem trochu couvnul, ale on se to začalo přibližovat, z té svíčky se stal mé zářivý červený kruh, jako veliký, který se furt zvětšoval. Jako totálně absurdní. Já jsem byl na tom, že jsem tuhej, že tohle není možné. A ve chvíli, kdy to asi bylo blízko u mě, tak nahoře od mýho auta se ozvalo Azor, pojď sem! Tam ležel na zemi pes z profilu, který měl ten svítící obojek, takže ta svíčka se takhle zvedla, ten pes se otočil a jak šel proti mně, já jsem viděl v té tmě jenom ten červený svítící kruh. Takže přišel pes, v podstatě já jsem to vyklepal z nohavic, přišel pes, očukal mě, řekl Azor, pojď, nebo takhle nějak se jmenoval prostě a šel jsem s ním nahoru k těm majitelům, kde byl takový pár, třeba 60 let. Ty se takhle drželi za ruce totálně a mně stačí maličko a já se docela rychle nasírám, jo. A já jsem tam přišel a si říkal, hele, jako nezlobte se, děláte si srandu. Víte, jak strašně jsem se bál, jak mi bylo hrozně. A ta paní už se mi chtěla omlouvat a ten chlapík jakhle zmáčk tu ruku a říká, jo, jste se bál. Helejte, my tady v té chatové osadě bydlíme asi 10 let a sem chodíme každý večer tam zpátky vyvenčit psa.
A takhle jdeme, koukáme, ten měsícek nádherně září a najednou z toho hřbitova, který je dávno zavřený, vystoupí prostě černá postava na zeď, dívá se před sebe a udělá wow. Takže výsledek je následující. Proč se nebát za tmy, nebo když jste někde sám, na 99,9% to nejstrašnější široko daleko jste vy. Vy jste ta nestvůra. A totální.